četníky a pohřebním průvodem, který odhalil svůj pravý účel, to znamená jsi pašovat. Kontrolní orgán, podle stopek na rukách měří čas nástupu, protože za nás starší se výjezd na pokladu počítá na minuty, nikoli na dny. Za první kartovou četou výjezdní vozidlo BRDM, sobý chemický průzkumník, proto vzaduty žluté tyčky jsou praporky na vytyčený zamořeného prostoru od 810, který je vyzbrojený protitankovým bezátozovým kanonem ráže 82 mm. Je to od se s námi loučí. Průlet vrtulníku končí prezentaci letecké části letošního ročníku Mahe. Kvalifikovanější pomoc, využívá k tomu prostředky, které mají
všichni vojáci u sebe, kde jedná se o základní prostředky, je to třeba turniket, který zabraňuje krvácení, což je nejčastější příčina a v případě, že by prostor bojiště zúžil požár, který by se mohl dále rozrůst, tak je samozřejmě eliminují. Specialisté 14. brigády logistické podpory připravují vozidlo Kaiman na naložení na plošinu. A na pravé straně dochází k připojení poškozeného nebo těžce poškozeného vozidla BVP-2 za vyprošťovací pásové vozidlo. A k prostoru, který může být rovněž zaminován. Maximálním ohledem na život a zdraví osob, který zasahuje.